Čau lidi, v dnešním dílu Zeptej se Filipa vám řeknu, jak funguje zákaznická podpora z pohledu toho manažera, který ji má na starosti. To znamená, že tam někde jste vy jako zákazník, budete volat na linku zákaznické podpory, budete mít nějaký problém a chcete, aby ho ta zákaznická podpora vyřešila. A my se dneska budeme bavit na téma, jak zlepšovat spokojenost zákazníka tak, aby ta zákaznická podpora pro něho udělala dobře tu službu. Sledujte dál, Zeptej se Filipa. Zákaznická podpora by měla primárně rychle reagovat. Lidé jsou obvykle nespokojení, když dlouho čekají, než jsou spojeni s operátorem, nebo často musí využívat tu zákaznickou podporu. Že tam někde není nějaký chytrý člověk, který má na starosti optimalizaci těch problémů. Když se často opakuje nějaký problém, tak ať už to vyřeší, ať tomu nějak předejdou v budoucnu. Já vám řeknu, jaké vlastně údaje, jaké metriky může používat ten manažer k tomu, aby lépe rozpoznal, co vlastně může být v nepořádku s tou zákaznickou podporou. Jedna z těch statistik jsou vyřešené tikety. Tiket je takový popis problémů, který nám popíše ten operátor na zákaznické podpory, vlastně dostane ty informace z toho zákazníka, že mu něco nejde, popíše ten problém. Máme ty tikety otevřené na začátku vždycky všechny a postupně dojdou k tomu, že se vyřeší, že mají ten status resolved třeba. No a ten manažer by se měl zajímat o to, kolik běžně chodí tiketů, kolik vlastně jich dohromady chodí a jak rychle se řeší a vlastně kolik z nich je aktuálně teďka otevřených a kolik z nich je aktuálně už vyřešených během třeba toho dne, na úrovni toho jednoho dne. No a když se budeme bavit ještě o těch typech těch problémů, tak ono jde zařadit třeba problém s přihlášením na web, nebo to může být problém, že aplikace nějak nefunguje v nějaké specifické situaci, nejde zaplatit třeba, nebo nefunguje něco, tak to jsou určité kategorie, do kterých patří ty typy problémů. Tak je dobré sledovat, jaká kategorie se zaplňuje nejčastěji. A tu je potom potřeba optimalizovat. Podle toho, kde se nejčastěji objevují problémy, tak tam se zavede taková dohledová metrika. Time to resolution. To znamená, je to čas. Teď máme nahlášený ten problém, já vám to ukážu z vašeho pohledu. A teďka ubíhá čas. Ubíhá čas do té doby, než nám to vyřeší ten tiket a než ten zákazník zase může používat nějakou naši službu, třeba online, tak jak dlouho to trvalo od toho nahlášení po to vyřešení. Tak tady je právě důležité zjistit, jestli se to dá zkrátit, ta doba. Právě tím, že se udělá nějaké opatření, aby buď to se to eliminuje, že už k tomu nebude docházet, nebo k tomu bude docházet méně. Přímo tady tahle věc ovlivňuje customer satisfaction, to znamená spokojenost zákazníka. To, co je nejvíc kritické z mého pohledu, je, když ten zákazník je pomalu odbaven. Dlouho čeká, než třeba právě je to spojení s tím operátorem. To je podle mě mnohem horší, než kdyby právě zákazník byl rychle spojený s operátorem, mohl rychle říct ten svůj požadavek a třeba o něco déle čekal, než se to vyřeší. Vždycky takový to, že zanedbáte takový, jo, že tam je taková ta řada, tak to je, myslím si, že je velmi špatné pro tu celkovou spokojenost toho zákazníka. On si bude pamatovat prostě, že čekal dlouho. A to není dobrý. Když budete příjemní, milí, odbavíte ho hned a počká si trošku díl, tak ono, jakoby ten vztah, který s ním navážete, to zakryje trochu. Takže další statistika je reply time metric a to je doba reakce na toho zákazníka. Jak rychle na něho budete reagovat. On má nějaký problém, teď vám tam volá a teď v Číně, myslím v Japonsku to mají, že nechávají dvakrát zazvonit a pak to berou. Nějaký pravidlo asi, abyste nebrali telefon i hned, jak to zvoní, jako já někdy, že jo, když tady mám na stole, tak mě to prostě zvoní telefon a hned to beru. Říkám, ano, prosím. A teď tam ještě někdo třeba, jo, já mu volám. Já už tam jsem. Jo, takže ano, asi tam ta prodleva má nějaký takový důvod. Další takovou statistikou je resolution effort metrics. A to je statistika, která nám říká, kolik úsilí jsme museli věnovat k tomu vyřešení toho úkolu.
Někdy se zavádí taková ne vůbec moc oblíbená věc a to je měření času, aplikace na měření času toho operátora nebo toho servisního technika, který to opravuje. Kdy vlastně máme aplikaci, kdy začneme na tom pracovat na té opravě, co tam vlastně budeme dělat a tiká tam čas a potom ten manažer k tomu může přijít a může zkoumat, pokud ten zákazník je nespokojený, co vlastně tam, jak dlouho trvalo. To je velice taková, já to chápu, je to taková sledovací technika, ono obvykle je takový delikátní téma, protože na jedné straně chcete, aby se zlepšovala technická podpora, na druhé straně by tam měli být lidi, kteří to dělají rádi, že jo, proč by tam dělal někdo, kdo to nemá rád. A taky, ale na druhou stranu je tam taková ta nedůvěra, že vlastně se může ten technik cítit, že je moc sledovaný. Ale zákazník je samozřejmě na prvním místě. Ale na prvním místě by měli být vaši zaměstnanci. Takže opatrně tady s tím trošku. A já bych to spíš bral tak, že pokud bude nějaký velký problém, že zákazníci jsou nespokojeni s nějakou aktivitou, tak to hlavně vysvětlit dobře těm svým zaměstnancům, aby se skutečně necítili, jako že jsou pod drobnohledem. Další údaj je ticket reopen metrics. To znamená, když se nám ten ticket znovu otevře, nebo my ho teda otevřeme, on se sám neotevře, a otevře se znovu tak, že ten zákazník nám zanedlouho zase volá, že mu to znovu nejde, ta aplikace. Takže ten problém nebyl dostatečně dobře vyřešený, a nebo je to tak komplexní situace a problém, který nejde tak snadno vyřešit. Takže je potřeba ještě podívat se na nějaké další věci. Tím pádem se ten ticket otevře a manažer, který sleduje, jak ty tikety, jak se množí, jestli jsou vyřešené, tak on se i dívá na tu statistiku, kolik z těch tiketů se znovu otevře. A to je důležité místo, protože pokud se něco nevyřešilo jednou a už to nefunguje zase a zase znovu se otevírá tiket, tak je to místo, na který se ten manažer toho call centra, nebo to je zákaznické podpory, ne call centra, call centrum volá na volávači, ale zákaznická podpora řeší nějaké problémy svých zákazníků. Takže tam ten manažer potom může hodit oko a podívat se, hele, jestli náhodou se nedá to udělat trochu líp. Třeba, že bychom udělali nějaké školení lepší pro ty techniky nebo pro toho operátora, aby dokázal rozeznat tu příčinu třeba sám, nebo aby těm technikům s tím pomohl právě tou formou lepšího popisu toho problému. Dostat už na začátku z toho zákazníka ty důležité informace, který potřebuje ten operátor znát a samozřejmě ten technik to potřebuje znát. Jak se vyhnout dalším problémům? To je největší motiv a i firmy, ve které jsem dělal 6 let, jsem dělal v IBMku, v command centru, takže moc dobře vím, jak tady tyhle věci fungují a jak je důležité, když se stane nějaký problém a se zákaznickou podporou a třeba se tam může vyskytnout nějaká chyba, human error se tomu říkalo. No a potom je důležité, co se udělá k tomu, aby se předešlo, že se něco nepodařilo. Třeba právě udělá se nějaká oprava, která nevyřeší úplně ten problém, zdánlivě vypadá, že něco funguje a potom se nám znovu otevře ten ticket, protože zákazník nám znovu volá, že mu to opět nefunguje. Říkalo se tomu lesson learned. To znamená, že lekce, kterou jsem se naučil z toho, to potom píše ten operátor nebo já jako v command centru, když udělám nějakou chybu, tak to píšu na všechny ty operátory, kteří s tím mají taky co do společného, aby se poučili z mojí chyby. Takže tam popíšu, co jsem udělal, jak jsem to nahlásil, jaký byl problém, jak se to řešilo, jaká je lepší varianta toho vyřešení. A je to velice užitečný dokument k tomu, aby se i ostatní poučili z té mojí chyby, anebo z té situace. To nemusí být vyloženě chyba lidská. Může to být nějaká neočekávaná věc, díky které se poučíte a zkvalitníte ten servis pro všechny. Ale to nejde udělat tak, že si to necháte pro sebe a musí tam fungovat nějaký systém k tomu, že já se nebojím, nic se mi za to nestane a je to spíš dobře, když ten popis udělám třeba formou toho e-mailu a rozešlu to na svoje kolegy.
A závěrem vám řeknu bonusovou historku, které se pobavíte. A když jsem dělal v IBMku, tak jsem tam slyšel takový mýtus. Nevím, jestli to je pravda. Ale jeden operátor měl vyřešit nějaký problém, který mu nahlásil zákazník. Takže ten problém přijal. No a že vlastně měl něco někde kliknout. Teď už nevím přesně, co to bylo. Ale vím, že to bylo v SAPu. A ti, kteří znají SAP, tak asi ví, že firmy, které přežijí implementaci SAPu, přežijí všechno. Je to takový složitý pro laiky, je to takový velice složitý komplexní nástroj, jak řešit prostě všechno možné, co ve firmě může nastat. Mzdy, sklady a tak dále. Automatický nákupy, třeba skladový zásob. No a tady tohle je zrovna to téma, který řešil ten kolega, mýtický zřejmě, ale možná to byla pravda. No a tam totiž to funguje tak, že třeba jak to znáte u Windowsu, že když na něco kliknete a něco se vám, tak tam někde může být tlačítko vrátit zpět. A nebo když třeba zavíráte Photoshop a máte otevřený nějaký okna, tak pokud to nemáte vyplý tady to, tak vám tam to dám výstražnou hlášku. Pozor, máte tam otevřené okna. Tím, že zavřete Photoshop, je taky zavřete. No jo, jenomže v SAPu takové věci nejsou. A tak když na něco kliknete, tak se to hned stane. No a takový ten chudák operátor, on tam něco chtěl jít zkontrolovat. A tam je jedna taková, takový butonek s autíčkem. Jenomže po kliknutí na takový butonek se automaticky udělá nákup. No a bohužel teda ten nešťastník na to kliknul a zákazníkovi v pondělí ráno přijeli tři nákladňáky železných trubek. Což teda nebyl z toho úplně nadšený. Traduje se taková jako situace, že ten operátor držel takhle telefon a manažer na něho řval z telefonu, že to všichni slyšeli z té vzdálenosti, že to držel takhle od sebe. Takže to samozřejmě mimochodem tohle, když se dělá kritika nějaká, jo, nebo kritika, když se stane průser, jo, a teď ten manažer by měl jakoby skritizovat toho člověka. Nikdy to nedělejte veřejně před ostatníma. Šíříte toxickou atmosféru, ostatní, kteří mají dobrou náladu, dobře fungují, začnou mít horší náladu a začnou hůř fungovat. Takže je důležitý, když zákaznickou podporu, tak ji zlepšovat. Zaměřte se na to, že ty zaměstnanci jsou taky lidi a že mají tu práci nelehkou a snažte se jim to co nejvíc usnadnit, aby ta podpora byla dobře fungující, motivovaná, pozitivní. To je samozřejmě ideální stav. Zákaznická podpora má veliký vliv na váš úspěch a proto je důležité ji dobře nastavit a sledovat, co se tam děje, na co si lidi stěžují. A nemusí to být zrovna velký tým, o kterém jsem dneska mluvil. Může to být třeba i vaše Facebook stránka, která je vlastně také takovou zákaznickou podporou. Váš zákazník vám tam může napsat. Může vám tam napsat i recenzi. Nebo do zprávy přímo řekne nějaký svůj požadavek, že mu něco nefunguje a tak dále. Lidé dneska komunikují na sociálních sítích a tam se také zaměřte na to, co byste mohli zlepšovat, jestli se tam neopakuje nějaký problém moc často a zkuste se inspirovat z dnešního díru, tak jak to dělají velké firmy, ty tam mají ty tikety, protože jich mají hodně a vy byste mohli mít třeba Excelovou tabulku, do které si budete zapisovat, co, jaké problémy se nejčastěji vyskytují, abyste měli nějakou představu, co vlastně můžete zlepšit, na čem můžete zapracovat. A to může být třeba i způsob, jak vlastně vnímá váš zákazník vaši nabídku. Nemusí být pro něho třeba srozumitelná. Já jsem se teda, včera jsem se díval, chtěl jsem si koupit nějaký plakát, vyrobit si plakát, nechat si ho vytisknout. A zjistil jsem, že tam je tolik položek, jaký to může mít kašírování. Zjistil jsem nový název, co to je kašírování. To jsem nikdy neslyšel. A vy právě můžete takovému zákazníkovi pomoct, aby mu třeba s tím výběrem pomohl někdo z té zákaznické podpory a díky tomu zvyšujete počet těch zakázek. Protože já jsem si to neobjednal. Mně to přišlo moc složitý a nikdo se tam se mnou nebavil. Takže tohle je způsob, jaký můžete i vy optimalizovat svůj nákupní proces, tu cestu zákazníka vám.
Díky za dokoukání až sem, pokud se vám tato show líbí, dejte like. Já vám přeju, abyste měli bohatého Ježíška a budu se těšit další pátek. Ahoj!